Přicházím z Karlova náměstí. Na Karlově náměstí je velký kostel svatého Ignáce. Pod Karlovým náměstím kostel svatého Cyrila a Metoděje, původně Karla Boromejského. Vedle další kostel svatého Václava na Zderaze. Naproti nám Emauský klášter s kostelem. A tady před námi další kostel. Je tady velké množství kostelů na relativně malé ploše, ale tenhle kostel je zasvěcen svatému Janu Nepomuckému a svědčí o mimořádné úctě, který baroko prokazovalo právě svatému Janovi Nepomuckému. Tenhle kostel nepatřil do farní správy Nového Města pražského, nebyl administrován z žádné fary, protože vznikl původně jako soukromá iniciativa novoměstského měšťana Floriana Hegera na jeho vinici. Novoměstský měšťan Florian Heger byl poměrně zajímavá osobnost, byl to velký ctitel svatého Jana Nepomuckého a nějak mu nevadilo, že svatý Jan Nepomucký ještě není svatý, protože svatý Jan Nepomucký se svatým stal až v roce 1729. Na své vinici založil kapli, patrně dřevěnou, která měla sloužit k úctě ke svatému Janu Nepomuckému, ale sám Florian Heger se dostal do poměrně velkých obtíží, byl obžalován ze zpronevěry a odsouzen k smrti. Když se dostala akta soudního procesu k císaři Leopoldovi, tak se císař Leopold vyptal na předchozí život Floriana Hegera a bylo mu řečeno, že byl spořádaným měšťanem a především, že měl velkou úctu ke svatému Janu. A císař Leopold změnil trest smrti na doživotní vězení, ovšem Florian Heger velice brzy ve vězení na Novoměstské radnici umírá. Údajně byl pohřben ve své kapli, ale nemáme žádný doklad tedy o tom, že ta kaple by sloužila pohřebním účelům, že by byla hrobní, takže to zůstává vlastně, včetně osudu Floriana Hegera, to zůstává poměrně velkou záhadou. Při kapli se ustanovilo Mariánské bratrstvo, opět ze stejného důvodu mariánské, protože svatý Jan Nepomucký ještě nebyl kanonizován. Takže bratrstvo svatého Jana Nepomuckého pod ochranou Panny Marie, které začalo usilovat o výstavbu větší kaple a kaple už nikoli nějaké jenom dřevěné, provizorní, ale kaple, která by byla dílem některého z význačných pražských architektů. A zvolen byl architekt Pavel Ignác Bayer. Tento Pavel Ignác Bayer má tady odsud nedaleko své poslední dílo, což je právě zmíněný kostel dnes Cyrila a Metoděje a původně svatého Karla Boromejského. Ale Pavel Ignác Bayer byl poměrně nešťastná postava českého baroka, protože jeho výtvarné kvality postupně začaly ubývat a Pavel Ignác Bayer byl na prestižních zakázkách vesměs nahrazován významnějšími architekty a architekty, dalo by se říci z dnešního pohledu, smýšlejícími moderněji než on. To se stalo i v případě kostela svatého Jana Nepomuckého, teď už tedy kostela, ale je důležité, že ona založená kaple nebyla povolena konzistoří. To znamená, samotná arcibiskupská konzistoř nesouhlasila se spontánní úctou k doposud nekanonizovanému světci a překážky vlastně ve výstavbě větší kaple nebo kostela padly až v roce 1729, kdy byl svatý Jan svatořečen. A to už tedy nebyl Pavel Ignác Bayer při díle a pro nový kostel byl osloven Kilian Ignác Zinzendorfer, který zde vytvořil jedno ze svých nejvýznamnějších architektonických děl, které v Praze od něj máme.
Kyleník Ignác Dientzenhofer budoval kostel v letech 1730 až 1738 a použil přitom svůj oblíbený typ kostelního prostoru. To znamená, kostel je centrální, je založen na půdorysu čtverce, ale čtverec má okosené rohy, takže se z něj stává osmiúhelník. A všechny strany tohoto osmiúhelníka jsou konkávně projmuté. Takže vzniká dynamická kompozice, která vynucuje, aby na protějších stranách, to znamená tam, kde je kruchta a tam, kde je kněžiště, byly přičleněny ovály. Zaklenuto je českou plackou, což je klenba, která na rozdíl od kupole, kterou samozřejmě Dientzenhofer uměl také, nemá pendantivy, nemá lucernu a volně se rozprostírá nad tím dynamicky formovaným prostorem. Je pochopitelné, že taková klenba je velice živá, aktivní, ale vyžaduje si další výzdobu, protože jinak by byla v podstatě jenom bílou obálkou nad tím kostelním prostorem, takže přímo volá po fresce. A Dientzenhofer zvolil pro malířskou výzdobu, to znamená pro freskovou výzdobu toho kostela, svého dobrého známého Jana Karla Kováře, se kterým se znal ze své práce pro břevnovské opatství. Kovář byl synem klášterního truhláře Kristiána Kováře a poprvé pracoval s Dientzenhoferem na freskách kladenské rezidence benediktínů v dnešním kladenském zámečku. Kovářovy fresky prozrazují znalost bavorského rokoka, které vnáší do malby groteskní prvky nadsázky a deformace postav. Ústřední výjev znázorňuje tedy apoteózu Jana Nepomuckého, kterému se klaní všechny světadíly, a je zajímavý detail, že mezi klanícími se postavami je i malíř, který poměrně hrdě na lavičce maluje portrét svatého Jana a přicházejí za ním měšťané, což jsou zřejmě měšťané dotyčného svatojanského bratrstva. Nad kruchtou je výjev narození svatého Jana Nepomuckého a nad kněžištěm vedle velké malby Nejsvětější Trojice malba mučení svatého Jana Nepomuckého, kterého se podle podání účastnil i ukrutný král Václav IV., který osobně svatého Jana mučil. Vybavení kostela pochází z let následujících. Bylo vybudováno nákladem hraběte Šafgoče a uplatnily se zde významné pražské ateliéry pozdního baroka, jednak dílna Kvitainerova a už raná dílna Placerova. Vrcholem kompozice se stal až v roce 1809 na hlavním oltáři umístěný model sochy svatého Jana Nepomuckého pro Karlův most. Tento model byl přenesen do kostela tajně a v noci, protože byly obavy z lidových bouří, neboť model byl v majetku rodiny Wunšviců a byl uctíván v domácí kapli na Václavském náměstí.
Po zákazu veškerých kultů a poutí Josefem II. Ty poutě spontánně pokračovaly a při přestavbě Vunšvického paláce na kasárna byla tedy domácí kaple zrušena, ale z obav, jak už bylo řečeno, před lidovými nepokoji byl ten uctívaný model té sochy z Karlova mostu přenesen do kostela tajně a od roku 1809 tedy spočívá na oltáři tohoto kostela svatého Jana Nepomuckého. Dnes ho tu ale neuvidíme, protože po restaurování je přenesen na výstavu Vltava slavná a splavná.